A slyší mě to, nebo jak? Jo, no, Vosa? Dobré. Dobré, tak super. Jo. Vítáme vás u mimořádných zpráv TV Komo. Připravili jsme si pro vás mimořádné zpravodajství ohledně hodů. A teď vás přepojíme za naší reportérkou Adelkou Julinkovou do komořanské hospody. V tom studiu dělají. Ano, slyšíme se. Nyní vás vítám v místní hospodě a jdeme se zeptat místních, jak se vlastně připravují na hody. Já se vás jdu zeptat. Dobrý den. Jak se připravujete na hody? Dobrý den, na hody se připravujeme skvěle, jako každý rok. Máte všechno nachystané? Hlavně víno? Víno máme a Mája bude taky. A co játra? Máte nachystané? Právě trénujeme. Zrovna máme zkoušku. No my hlavně chceme, aby se to už učili ti mladí. My už na tom dávno pracujeme, hele. Je vidět, že místní jsou na hody opravdu připraveni. Nyní se podíváme do šicí dílny. A nyní se jdeme podívat do šicí dílny. Dobrý den, můžu se vás jenom zeptat, co děláte, kolik krojů chystáte? Dobrý den, já teda ale nemám vůbec jako moc čas. Jenom chvilinku. No, hodně krojů, hodně pro celou chasu, takže dovolením jako. Jenom chvilku. Já teď fakt nemůžu, nemám čas. Kolik krojů chystáte? Pro celou komořanskou chasu, takže hodně krojů, hodně. A na všechno jste sama? Úplně sama, úplně. Tak si se mnou aspoň připijte na chvilku. No tak ale jako jenom na chvilinku, jo? Jenom vážně rychle, tak na zdraví. Zdraví. A já vracím slovo zpátky do studia. Je vidět, že ta šička letos opravdu jede. Já mám letos objednáno novou košulu, tak doufám, že to stihne. Tak jo, a na co se podíváme teď? Teď se podíváme na hod do krušpánku. Děkuji za slovo. Můžu se jenom zeptat, co tady trénujete? No, tradiční hod do krušpánku, jako každý rok v pátek. Jako při stavění máje? Jo, jasně, přistavení máje je hod do krušpánku. Aha, dobře, děkuji. Naschledanou. Kristýna Matušová, televize Komo. Ke mně stát jako tak? A ty se odrazí? To je ale zajímavý místní sport. To teda. Já doufám, že letos Paulinka nepřeletí. A nyní se podíváme na komořanský dvoreček. Ano, už vás slyším, zdravím vás z komořanského dvorečku, no nebudeme zdržovat a podíváme se na jednu z účastnic. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá s letošní úrodou na komořanské koláče, co ty vajíčka? Aha, děkujeme. Pro TV Komo Paula Lima. To máme v Komořanech ale šikovné pipinky. No to teda. Je vidět, že slepice jsou na hody opravdu přichystaný. A nyní předáme slovo Rosničce. Tak my se teď teda podíváme, jaké bude na hody počasí. Ve dne bude světlo, v noci bude tma, hromy blesky nebudou a taky se bude hodně lejt. Já jsem našla trenčín. Jo, ten je tam taky. A vanou jsem přes polňáci. My už jdem, tak přijďte taky. Skamaste! Namaste. Asi zdaleka. Tímto vás zveme na komořanské hody. Pátek 8. září bude posezení u cymbálu a stavení máje. V sobotu 9. září bude průvod obcí a večer bude tancovačka. A hlavními stárky letos jsou Vojta Zukal a Kristýnka Legnerová. Už to přijďte všetci!